Příběh Jana Hondla vám může být dost pravděpodobně povědomý. Nejlépe se to ale dozvíte tak, že to bude přímo z úst jeho rodičů. No, s Damianem jsme se poznali díky packané reportáži na TV Nova. Díky spackané reportáži na TV Nova, která, ač nám půjčila auto na 3 měsíce, v reportáži zaznělo, že auto bylo jakoby darované. A díky tomu Damian rozvířil vlastně veřejnost touhle živou reportáží a no a zápětě nám vlastně TV Nova tady s tímhle pomohla. A tak Honzíkovi se daří dobře. Je to takový smíšek. Jeho syndrom, Angelmanův syndrom, je vlastně genetická porucha, kterou má od narození, s kterou se jako nic moc nedá dělat. Jediné, co pomáhá, tak jsou různé rehabilitace, cvičení. Obnáší to péči o Honzíka, přebalování krmení. Skoro všechno, jako když se staráte o 8měsíční mimino. I když je to velký chalán. Tak rehabilitace Honzík potřebuje docela dost rehabilitace, protože Honzíkovi se aspoň udržuje jeho chatrná postava tak, jak je. Má silnou skoliózu, potřebuje cvičit, protahovat vlastně šlachy na nohách. A nejsem odborník, ale myslím, že na rehabilitaci s ním mají dost práce. Je to pro nás hodně jakoby, nebo pro Honzíka spíš je to potřebné. Samozřejmě všem lidem, kteří Honzíkovi pomáhají, tak s osobní asistenci chceme moc poděkovat. Vážíme si toho, jsme rádi za každou korunu, která Honzíkovi vlastně přispěje na tyhle věci, na které my bohužel nemáme prostě z financí. Tehdy toto reakční video, lidi se tehdy ozvali, hodně nám tady s tím pomohli, hlavně ten Damian, protože bez něho by to naše vysněné auto ani nebylo. Zbývalo doplatit docela dost velkou částku a Damian rozvířil tehdy tu spackanou reportáž první, kterou Nova udělala, ale následně se nám omluvili a pomohli a doplatili nám zbytek té částky. Tak samozřejmě děkujeme i té Nově. Ale ten Damian prostě a jeho přátelé kolem jako udělali kus práce. Za to moc děkujeme. A jo, prosím tě. To mě už pětí, že jo? No jo. To by to už stačí. Chci moc poděkovat nejvíc Monice Hlinkové z nadace Pečovatel, protože díky ní můžeme si dovolit hodně hodin osobní asistence pro Honzíka. A také moc děkuji všem, kteří koukají na vánoční sbírku, na stream s Damianem, protože jsme moc rádi, když nám přidáte penízky, protože ten hájek je finančně náročný. Takže moc děkujeme všem, kteří nám přidají, všem sponzorům, hodným lidičkám, kteří nám přidají. A chci popřát za Honzíka, za nás se všechny krásné Vánoce. A hodně štěstíčka, zdravíčka a lásky do nového roku. Moc vám děkujeme. Sbírka Vítr do křídel bude probíhat 21. prosince na Twitch TV Detain. Mám pro vás připraveno spoustu dárečků, které si můžete ze streamu odnést, samozřejmě bohatý program plný hostů, ale primárně tam jdeme za tím jedním cílem, vybrat peníze na všechno to, co jste slyšeli. Všechno, co se vybere navíc, tak bude potom posláno do křídel pomoci nadačního fondu Pečovatel, se kterým celá sbírka vzniká. Buďte u toho, pojďme zase jednou udělat zázrak.